Konečně jsme se dočkali a otevřeli jeho brány. Konečně se v kráteru, jehož tvorba byla inspirována skutečným kráterem v Austrálii, můžete projít i vy a obdivovat jeho vzácné obyvatele. My jsme plánovali tady tu expozici, které říkáme Darwinův kráter, tak jsme ji plánovali otevřít koncem března. To nešlo kvůli té krizi. Otevřeli jsme ji teď v týdnu, kdy vlastně se už vznikla možnost otevřít pavilony, vnitřní expozice a podobně. Proběhlo to dneska všechno perfektně. Měli jsme to ještě kvůli těm přetrvávajícím restrikcím v přímém přenosu České televize otevření. Nebylo to pro veřejnost, ale teď už tady návštěvníci chodí. To je samozřejmě ohromná radost z toho, co jsme tady dokázali za pomoci mnohých. Velký potěšení, obrovský potěšení po těch pár měsících strádání. Je to taková radost ti, kteří chtěli jít do Austrálie a báli se. Oni můžou přijet do našeho Darwinova kráteru do zoologické zahrady pražské a tady uvidí tasmánské čerty, máme tady hady, máme tady průchozí výběh z klokany, takže úplně kontakt s těmi zvířaty je takový, že vám to úplně evokuje tu Austrálii. Já jsem rád, že se podařilo po letech dotáhnout tenhle skvělý projekt a že Pražané mimo Pražští mohou vidět teď přímo tady u nás kus australské a tasmánské fauny. Mimo jedinečných zvířat je Darwinův kráter také přehlídkou výjimečných rostlin. Jedny z nejznámějších jsou i stromové kapradiny, pod kterými se prohání pomyslná hvězda pavilonu Ďábel medvědovitý. Půl roku jsme spolupracovali, prožili jsme i tu karanténu tříměsíční nebo kolika byla, která byla těžká. Ale zase všechno zlý je pro něco dobrý a díky těm 3 měsícům my jsme měli možnost se s těma čertama ještě více známit, navázat bližší vztah. A teďka si myslím, že jsme jako i parťáci nebo kamarádi, kteří si v uvozovkách rozumí a dokáží spolu vycházet a pracovat úplně v klidu. Víte, zoologická zahrada se musí pořád rozvíjet. Jakmile přestane stavět, tak to není stagnace, to je začátek konce. Je potřeba pořád budovat. Uvědomme si, že máme vzdělávací roli, že chráníme ohrožené druhy. Když se podíváte na ty návštěvníky, teď už tady chodí, stojí fronty do Darwinova kráteru, tak co víc by si ředitel mohl přát?